Vážení přátelé, než jsem byl zvolen do pozice hejtmana, tak jsem se v rámci svých cest po Vysočině setkal s řadou lidí, starostů, starostek. Myslel jsem si, že v tom budu pokračovat i po svém zvolení. Bohužel ta situace, která je kolem nás a kterou všichni musíme řešit, tak to příliš neumožňuje. Nicméně mě zajímá, jak žijete, co vás trápí, jestli si myslíte, že něco funguje dobře nebo něco funguje špatně. A proto jsme se rozhodli, že uděláme tak, jak je dnes všude zvykem, online chat, živý. To znamená, že ve středu 10. v 18 hodin se můžete připojit k mému živému chatu. Dopředu můžete napsat své dotazy, komentáře a já se pokusím na všechny odpovědět. Tak se moc těším na setkání. Mějte se pěkně a hezký den.